touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Ksaro, vítám vás u dalšího videjka. A v dnešním videjku bych se s váma chtěl podívat na nový platický event. Máme tady prostě další platický event s názvem Lost and Found, neboli Ztracen uh, a nalezen, ztráty a nálezy. Asi uh, se, se to dá přeložit česky. Je to takový ten klasický Beethoven event, který uh, vidíme v té hře několikrát do roka, nebo má velmi podobný koncept. To znamená, vy uh, nákupama v shopu uh, farmíte měnu a uh, jsou tady i speciální balíčky k tomu eventu, k ním se samozřejmě dostaneme, a za tu měnu si potom můžete klejmovat uh, tady věci v tom eventu. Uh, v tom eventu uh, je tady kartonový box, uh, z kterého padají některý prémiový tanky. Je tady úplně nový stroj, úplně nová šestka Churchill 8. což je celkem zajímavý tank. Je, je to zase sice pětka, ale uh, máte 270 alfu na APčku. Uh, já asi jako celkem troll, sranda tank uh, pro injury nižších týrů, v zásadě proč ne. Uh, Kunce Panzer, což je velmi v pohodě sedmičkový light. Uh, P4306 Aniversario, což je výroční v podstatě variace uh, toho šestkovýho italského Tech 3 Metka, který je v Tech 3, 3 Metka, který je v Tech 3, uh, kdo by to byl řekl, a pak tady jsou ty klasický Y5 tanky, uh, který um, upřímně nejsou něčím nějak moc zajímavý. A uh, plus je tady ještě pozadí uh, Welcome to Retrotopia. Um, já se tady tomu nějak asi moc úplně věnovat nebudu, dopředu říkám, že videjko na tu osmičku, uh, na tu šestku, na toho Churchilla 8 nebude, Uh, leda, že kdybych si ten tank Třeba nějakým způsobem Vyklikal Třeba na streamu s ním dáme uh, nějaký bitvy Ale videjko na ní neplánuju Na co se chci hlavně podívat A zamířit v tady tom videjku Tak jsou právě tady ty Lost and Found uh, Balíčky Je jich tady uh, 4, 8, 12, 16 Je tady 19 speciálních balíčků uh, je, Jsou tam tanky, které nejdou normálně koupit Jsou tu nějaký bundly A uh, po dokoukání tady toho videjka byste měli uh, vědět, který tank chcete a který nechcete, nebo já se vám to aspoň uh, pokusím říct. Uh, než se pustíme do těch balíčků, tak uh, každý z nás si může uh, zadarmo klejmout předplatný, který já tady už mám klejnutý, ale můžete si klejmout předplatný na úplně uh, nový francouzský pětkový kolektor na Renault G1. Což je uh, taky low hevina s velkou alfou a pro někoho, komu nevadí takhle nízký týry, to může být asi celkem uh, fajn uh, tančík. Uh, z tank z z zadarmo, i když to je pětka, uh, myslím si, že to jako neurazí. Prodejnice na toho tanku, přiznám se, nevím jaká je a pokud to víte, určitě mi to napište do komentářů. Jsou tady teda uh, tři bandly za 10 uh, doláčů, 5 a 1. A v těch balíčcích jsou goldy, Prem, pětinásobky, boostry a tady ty kolbely, ty zvonky, což je mě na, na, ten event, kde je ten Kunce Panzer a ty Y5 tanky a ten Churchill a tedy. A samozřejmě Kitcoins. podle balíčku tam máte různé věci, samozřejmě. To je velice individuální a to už nechám na vás. Je tady hodně tanků, a e, dost z nich jsou, myslím si, že třeba opravdu zajímavý stroje, který stojí za to mít v garáži, takže se na to rovnou vrhneme. Za 15 000 goldů e, Chieftain Mark 6 naprosto e, doporučuji koupit všema 10. E, jestli máte 15 goldů a nemáte Chieftajina, e, Chieftain vám dá naprosto úžasný gameplay e, britský hevinek, která má 10 stupňů deprese, celkem silný hečka, výborný dělo. Relativně, relativně pancíř, až na kopulku, ale Chief je naprosto famózní stroj a předpokládám, že každý, kdo má Chief Taina, a, tak ho miluje, a, pro mě osobně byl to jeden z mých nejoblíbenějších tanků ve hře. Padle zpátky, rozhodně doporučuju, k tomu ještě 86 zvonků. Type 57 za 8000 goldů, ten tank je zajímavý, je to takový Bizar, který ve hře není, je to taková trošičku, takový trošičku derivát chiméry mi přijde, s tím, že vy máte velkou alfu, máte 430 alfu a celkem dobrou pene, dlouhý reload, 9 stupňů deprese, k tomu ještě máte super přesnost, k tomu máte, pokud se nepletu, pytle s pískem, takže můžete boostnout HPčka a má ten tank celkem dost zajímavou legendárku. Asi ten tank úplně Nedoporučuju, pokud třeba máte jenom 8000 goldů, za těch 8000 goldů tady najdete určitě lepší tank. Ale je to rozhodně zajímavá uh, sranda, pokud vám podle statistik, nebo pokud máte podle statistik, podle alfy a podle té deprese, podle toho pancíře třeba pocit, že by vám ten stroj vyhovoval a chcete si ho zkusit, chybu v zásadě neuděláte. Ale jak říkám, jsou tady lepší stroje. Lepší stroj rozhodně není T2020 za 5000 Goldů. Tu můžeme rovnou přeskočit, ale to prosím vás nekupujte. T55A. Velmi dobrý devítkový metko. Je to v podstatě T54, která vám vydělává kredity. Je to naprosto famózní stroj. Eee, mně se s ním osobně hrálo mnohem líp než s T54. A eee, je to naprosto topový metko. Pokud e, máte rádi takovýhle ruský metka nebo e, metka na podobný princip, to znamená, Dobrá pohyblivost, dobrý pancíř na že nic moc deprese, dobrý DPM, -ko a celkově dobrý dělo. Pět Pirpidačku můžu rozhodně doporučit. A troufám si říct, že spolu s tím Chieftainem, to jsou jedny z nejlepších tanků tady a, z téhleté nabídky. A, Steric Wagen a, 74A2 neboli Střívko. Tohle to je. Celkem zajímavý švédský šestkvý metko, který disponuje trojraným zásobníkem s interklipem vteřina a půl. A opět, pokud máte rádi loadlíry a, a lákal by vás švédský zásobníček, s kterým je sranda rozhodně, a za 2000 goldů, tohle je fakt bargain, a jestli se vám valí na úště 2000 goldů chcete zajímavý tank, který a, vás pobaví na pár bitev, asi v zásadě proč ne. Objekt 274A. Tohle je zase uh, sovětský derivát typa 59, uh, obecně asi je to trošku lepší než typ 59, uh, je to ruský metko, uh, silný vrchní plát, celkem silná věž, slabá vana, uh, velmi příjemná alfa, 310 alfa je hodně nice, 7 stupňů deprese, taky pecka, 55 km za hodinu maximálka je taky dobrý. Uh, tady ten objekt není vůbec špatný stroj, za 6500 goldů, uh, myslím si, že to je třeba lepší kauf než ten typ. A pak je tady Rowing Panzer za 8500 goldů. Myslím si, že ten objekt je lepší než Rowing Panzer, i když ty tanky jsou dost jiný. A Rowing Panzer celkem zajímavý drandítko. Máte radlici přes Slouvanu, která je Space Armor a je to v podstatě desítkový pet, tak jak vypadal uh, v té hře na začátku v roce 2014, to znamená i s tady tím nádorem, uh, což je samozřejmě obrovský weak ale jinak ten stroj je velmi dobrý, dobrý dílo, výborný DPM, -ko, velmi slušná pene na uh, APC, 240 na osmičkový metko je fakt super, 9 stupňů deprese, pohyblivost je slabší, ale uh, ten stroj je spíš do heviny než do metka, ale Rojimpance je rozhodně zajímavý stroj a řekl bych, že i dobrý stroj. Uh, Turtle má Mark 1, neboli Želva, neboli Tootle. Uh, tutl je zajímavý, ale asi bych ho úplně nedoporučil. Já uh, má to jednoduchý důvod, protože je v Tech 3 AT15 a AT15 je prostě mnohem, mnohem, mnohem lepší. Každopádně máte takový klasický britský TD, -čko, Tortoise Vanabe, uh, velmi dobrý DPM, -ko, skoro 2800, jsem se na 330 alfu, 10 stupňů deprese, dobrý odměr, jste teda pomalý, no to je třeba uh, myslet, ale předpokládám, že do toho půjdete s, uh, s tím, že pokud si budete kupovat tank, který se jmenuje Želva, tak nebude mít úplně maximálku 72 km za hodinu, takže to je asi všem jasný. Uh, dále tady máme Dragona, neboli typa 62 ze 4000 goldů, a uh, já už jenom z principu musím říct, že Dragon je must have, je to můj nejhranější tank ze hry, moje první opravdová láska, ještě před tou reálnou, která mě pak potkala v životě, Dragonka rozhodně chcete, za 4000 goldů není to zase taková velká pálka, ten stroj, ačkoliv není třeba za stolik meta, tak pořád má něco do sebe. E25 za 3500 goldů. Je celkem zajímavý, že E25 je levnější než Typ 62, ačkoliv E25 dřív byla mnohem exkluzivnější stroj. E25ku předpokládám, nemusím představovat, uh, velmi malý, velmi uh, pohyblivý německý TDčko s úžasným kamobonusem, šíleně velkým DPMkem, ten reload je strašně nízký a uh, upřímně já si myslím, že to je třeba jedna z nejzábavnějších sedmiček. Uh, upřímně jsem E25ku brutálně dlouho nehrál a úplně jsem zapomněl, že nějaký takový tank vůbec existuje a uh, když už jsme u toho, tak já ji koupím, protože uh, na tomhle už tísto pro nemám. A je to rozhodně strašně, strašně uh, zábavný, uh, strašně, strašně zábavný drandítko. A takže E25 rozhodně doporučuju. Uh, dále tady máme uh, lt 43 což je taky velice zajímavý stroj. Je to uh, sovětský lajtko osmičkový, který uh, disponuje výbornou pohyblivostí. 70 km za hodinu dopředu, minus 30 dozadu, uh, skoro 30 koní na tunu uh, výkon motoru nebo mírný um, měrný výkon, takhle. Uh, šíleně velká obratnost, se strašně rychlí. Máte i celkem zajímavý pancíř, uh, protože mm, jsou tady velký úhly, vrchní plát je pod velkým úhlem, uh, ta věž je v podstatě úplně placatá, uh, ne nadarmo se tomu levenku předívá pánvička. je to rozhodně zajímavý light, máte 280 alfu, uh, a máte celkem slovou pene, to je, uh, to je balance faktor, ale je to velice, velice zábavný lightko, a pokud chcete něco třeba dočet s vaším kámušem a prostě lítat po mapě 70kou, tady to LTčko není vůbec špatný tank. A pak tady máme a, mléčko, AMX M4 model 49, nebo Libertáž, Libertu. A tady ten tank, tank, dobrá osmičková hevina francouzská, který bohužel už v metě odzvonilo. Dřív byl ten tank úplně super, on není ani teďka špatný, máte celkem slušný dělo. 10°C, dobrý pancíř, relativně OK pohyblivost, 40 km za hodinu maximálku, ale jsou prostě lepší stroje. Je strašně moc lepších osmičkových hevin. Um, asi bych možná radši doporučil toho typa, než uh, tu Libertu, i když je tam celkem velký rozdíl v ceně. A za 4,5 tisíce goldů mít obstojnou osmičkou hevinu není vůbec špatný. Takže poměrce na výkon, pokud jdete právě za tímhletím, uh, mléčko není špatný kauf. I sunka ISU-122S, uh, přes 3000 DPM, 3300 DPM, nevybaven, naprosto obrovský DPMko, je to klasický sovětský TDčko, uh, prostě podvozek Sučka nebo Isuny uh, namontovaný na něm, uh, velmi rychlopální dělo, uh, to DPMko jste schopni maxnout ke třem a půl tisícům, což je strašně moc a uh, pokud vás baví c 1 TDčka, v zásadě asi proč ne za 3000 goldů, why not. Churchill Mark 6 za 1500 goldů. Upřímně se myslím, že pokud koupíte pár tanků z toho shopu, tak tady tenhle ten Churchill, ten Mark 8 je mnohem zajímavější právě díky tomu, že za prvý má PBR a je pěkný, jakože dost pěkný, a za druhý má větší alfu. Ten Churchill Mark 6, neboli to, co je v shopu, tak mám myslím si, že nějaký klasický 160 alfa dělo nebo něco takového, a není to nic zajímavého, hmm, nedoporučuju. A poslední stroj, který tady je, tak je Titan 54D, což je vlastně hybridní varianta nebo variace T54 Lightweighta A je to stroj, který má unikátní mechaniku, nebo respektive unikátní spotřební doplněk, jako máte třeba Super Forsage nebo Super Přesnost, a Tak tenhle ten stroj má svůj, svůj vlastní spotřebák, který když zapnete, tak se vám doslova zapne armor. Uh, vyjede vám takhle z boku věže Armor, takhle uh, Space Armor na věži vám vyjede. Ta vana se taky změní. Uh, je to zajímavý tank, rozhodně to je zajímavý tank. Uh, s tím zaplým armorem jste schopni dost zajímavě bouncovat. Uh, tady to je dokonce i popsan dynamický armor. Uh, tady si to eventuálně můžete pauznout a přečíst. A uh, Tady je i naznačen, jak se, uh, jak se ten pancíř naanimuje. A když to zapnete, tak se celkově uh, zlepší síla tadyhle předku. Uh, ten space Armor tady z věže se přesune ze zadní části věže uh, k dělu. A uh, na boku se spawnou prostě side -scrats. Je to zajímavý tank. Um, taková zajímavost v garáži za 7500 goldů. A kdyby měl někdo zájem, tak asi úplně chybu neuděláte. Tak jo. Tohle to by byly teda uh, tanky z Lost and Found eventu, uh, snad jsem k ním řekl všechno a uh, řekl jsem vám, který se podle mě vyplatí, který ne, samozřejmě uh, kupte si uh, co chcete, ale můžete brát uh, třeba uh, zřetel na uh, moje rady. Jsou tady fakt které který se nevyplatí, jsou tady tanky, které jsou úplně super, uh, takže ať už koupíte jakýkoliv tank, uh, tak vám přeju hodně štěstí a to je asi ode mě všechno z tohoto videjka tak jo, já vám moc krátku, že jste koukali a já se jdu zahrát novího uh, novýho příruzka do garáže a vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Nic to moc pěkně a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.